lidi, já vás tam u dalšího videa, teda prvního videa na kanále Wiki Geometry Dash. Dneska si jenom budeme prostě hrát Geometry Dash. Sterhomandes mám, kontrakt taky, Geist taky a zkusíme Dry Out. OK, zatím tady celkem dobře. Teď to nesmím podělat. Jestli to dám, tak tady je to celkem děsné. Ty vogo. To je hard tady. Já to střihnu. Jo, tak to už jsme tady. Sakra. Jo, dobrý. Prostě denní režim, jak si hraju Geometry Dash. Teď jsem se zlepšil v tom Dry Out. Tohle mě děsí. Když to dám, tak to bude dobré. Yes! Mám to! Jo, dal jsem Dry Out. Jo, ale jen s jednou coinou. No nic, dal jsem v videu Dry Out. A teď jsem z toho úplně udýchaný. Jo, basa, afterbasa mám na 3. Jo, lidi, tohle je hrozný level. Vypadá epicky, jež. A je fakt těžký ten level. Vůbec se mi nelíbí. No zkusíme Blast Protection. Jo, Blast Protecting. To je poprvé, co jsem dal Dry Out. Stíhačku taky nenávidím. No, trojuhelníky, vždy to padne. Ups. No nic. Jdeme na Geometric Dominator. Tenhle level je dobrý, ne? Ten dinosaurus. Nebo co to je, sakra. To je. Sakra. Ano, to mi moc nejde, ale za to mi jde celkem Electroman Adventures. No. Tak teda já zkusím Can Let Go. Mám 71%. Ježiši, úplně zapomněl skočit.
Sakra. Ne, prostě mi to nereaguje na tak. No nic, všechny od Stereo Mandes do base Afterbase mám. Jo, zkusím Jumpera. To je tak pohodlná hudba u toho Jumpera, ne? No nic, můžete napsat do komentu, jestli mi to jde nebo ne. Já myslím, že trošičku jo. Ježiš, a teď se ta raketa otočí. To úplně nenávidím, když se otočí raketa. To je... Jo, tam byla kolina. A jo, to jsem mohl sebrat. Sakra. Moc mi to nejde ten jumper, ale... Já teď nevím co. No, zkusíme nějaký... Jo, dáme třeba... normální. Nebo prostě hard. No. Basic zkusíme. Ty vole. To je rychlý. O, 14. Tak zkusíme lepě hexagon. Uí. Jež, teping. No nic, naposled zkusíme Sluterfunk. Jo. Sluterfunk je... Tady. Já bych u toho nejraději tancoval. To je strašně dobrý song. A je takovej retro song. No, ještě tak 10 pokusů. Ještě pěndě normálně. Už. Mně se to nezdá, zkusím X-Step. To je strašně epická hudba. Ne? Tak je dobrý. Ježiši. No nic, to už by mohl být konec videa. Ještě cicle dáme. Tak pohodlná hudba. Jako tenhle level je můj oblíbený, ale jen kvůli té hudbě, protože je prosto uklidňující. A taky ten level umí nasrat. No nic, já se s váma loučím a čus!